Mladá Boleslav zažila další slavnosti vína. Tuto akci si nenechalo ujít 1200 návštěvníků a zájem tak rok od roku roste. Určitě i mně přijde, že tady je více lidí než v loňském roce. Asi tomu pomáhá, že to je už tradiční oblíbená akce a také počasí. Dneska je venku velká zima, tak si myslím, že Boleslaváci, ale i lidé z širokého okolí dorazili do Domu kultury ochutnat nejenom boleslavské víno, ale i všechny ostatní vína. Já si myslím, že letošní ročník se podařilo připravit opět skvěle, protože máme zase 15 vinařů, kteří přivezli vína jak z Čech, z Moravy, tak i ze zahraničí. Máme tady italská vína, argentinská, španělská a tak dále. To znamená, že ta rozmanitost, kterou my jsme si původně naplánovali, aby si lidi mohli ochutnat opravdu různé druhy vína, to se nám podařilo splnit a těch vinařů je tady 15, což je akorát na ten velký dům kultury, který máme k dispozici. Takže já si myslím, že letošní ročník se opět povedl. Máme trošku jinačí program. Viděli jsme kapelu Arion z Pezinku, z partnerského města Pezinok. Viděli jsme kapelu Denár, skutečnou cymbálovku ze Znojma. Máme víc soutěží v průběhu celého odpoledne a podvečera, takže zase je to v něčem nové. Pro dnešní šestý ročník slavnosti vína jsme vybrali takovou lepší kvalitu vín, které určitě osloví širší veřejnost, která se teprve učí pít víno. I když poznávám tu spoustu našich stálých zákazníků, asi z bílého bych vyzdvihl ročník 2015 Chardonnay v pozdním sběru. Krásné, svěží víno z bílých Karpat a z červených. Máme tu zajímavost modrý Portugal, zase v pozdním sběru, stejný ročník 2015. Určitě doporučím jako krásné, ovocné, plné víno. Já bych vám doporučil určitě náš vyhlášený Tramín červený, který dozrává na našem vinohradu skoro nejdříve. A taky se těší velký oblibě, asi i kvůli tomu, že máme ho nejvíc vysázeno. A další, co můžou návštěvníci nebo zákazníci ochutnat, dalšího je třeba Riesengrínský nebo skvělá růžovka ze Zweiglu, která se nám vyloženě povedla. Máme tady trošku omezenější nabídku, ale myslím si, že v podstatě pokrývá, řekněme, to nejlepší, to profilový, co nabízí ten kompletní sortiment. Máme tady dva suché Rieslingy, Pinot Gris, Hibernal, který je takovou vlajkovou lodí naší firmy, a Pinot Noir, který by taky asi neměl chybět na žádný prezentaci, takže to všechno tady můžou návštěvníci dneska ochutnat. Bylo možné ochutnat i boleslavské víno, které dozrálo na vinici nad Ptáckou ulicí. Dočkalo se i kstu. Ta letošní sklizeň byla o trošku horší než v loňském roce. Letos se nalahovalo 120 lahví, loň to bylo 150, ale věřím, že lidem bude chutnat, mě docela chutná. Samozřejmě zase budeme počítat s tím, že nějaká ta lahev bude mezi hlavními cenami na plese města, takže boleslavské víno je neprodejné, tady si ho všichni můžou ochutnat a na plese určitě v tombole někdo vyhraje lahev domů. Slavnosti vína se tak zařadily po bok nejoblíbenějších akcí v našem městě. Roman Klesa, první Boleslavská.